Čus, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme na hodně oblíbený seriál, který se začal natáčet už v roce 2001. No a vypráví příběh o mladým puberťáckým Supermanovi. Jdeme na Smallville. Hlavní představitel Supermana, nebo Clarka Kenta, Tom Welling, nebyl úplně nadšený z téhleté role. Na DVD komentáři k tomuhletomu seriálu je dokonce zmíněný, že dost často chodil po place, když se nenatáčelo a brblal si sám pro sebe. Clark je idiot. Clark je neskutečný idiot. V každý epizodě tohoto seriálu můžete vidět padat hvězdu. Zelený dům rodiny Kentů byl původně modrej, ale filmaři přemluvili původní majitele, aby ho natřeli na zeleno. Když seriál Smallville skončil, tak hodně fanoušků chtělo jeho pokračování a tvůrci vymysleli návazný seriál, který se jmenoval Metropolis. Bohužel na to nesehnali peníze a tenhle seriál se nikdy neuskutečnil. V seriálu si můžete všimnout, že postava Lexe Luthora dost často nosí fialový košile. Je to z toho důvodu, že v komiksech Lex Luthor nosí pouze dvě barvy košilí a jedna z nich je fialová. Po 15. díle 10. série dostal Smallville Guinnessův rekord. A to za nejdéle nepřetržitě běžící science fiction seriál. Předběhnul tak hvězdnou bránu. Zároveň se tedy jedná o nejdelší seriál o životě Supermana. Tom Link je jediný herec, který se objevil úplně ve všech natočených dílech. Fanoušci tohoto seriálu založili online kampaň na to, aby Tom Welling, představitel Supermana ve Smallville, hrál Supermana i tehdy v novém filmu Superman se vrací z roku 2006. Neúspěšně. I když Tom Welling tady hraje hlavní postavu, tak se přiznal tvůrcům, že fakt nemá rád Supermana. Téměř ve všech epizodách si můžete všimnout, že Clark nosí kombinaci oblečení buď to z modrý, červený nebo žlutý barvy. Je to samozřejmě z toho důvodu, aby tvůrci nenápadně upozornili, že Clark je Superman. I když seriál skončil 10. sérií, tak Smallville ve skutečnosti pokračoval ještě sérií 11. Akorát už to nebyl klasický televizní seriál, nýbrž komiks. Tam pokračuje děj jednotlivých postav a dokonce se tam objeví i Bruce Wayne. V 6. dílu 5. série si můžete všimnout, že falešná občanka Lois Laneový je z České republiky. Matku Lois Laneový si v tomhletom seriálu zahrála herečka Terry Hatcher, která hrála Lois Laneovou v seriálu, který se natáčel o nějakých 8 let předtím, Superman. Jak už jsem tady říkal, že Tom Welling nemá rád Supermana, tak dokonce tuhle roli dvakrát odmítnul, než ho filmaři přemluvili. Sídlo Lexe Luthora je úplně stejný jako sídlo v X-Menech 2 nebo v seriálu Arrow. Celý seriál Smallville se natáčel v Kanadě. Samotné město Smallville je město Cloverdale, který je na hostování tohoto seriálu patřičně hrdý, protože na uvítací ceduli stojí Home of Smallville. Fiktivní město Metropolis je zase část města venku. V tomhletom seriálu se objeví herci, kteří hráli i předchozí Supermany, konkrétně Christopher Reeve, který hrál původního Supermana, nebo Dean Cain, který hrál seriálovýho Supermana z roku 93. Tak jo, já doufám, že se vám tyhle ty zajímavosti líbily, pokud jo, budu moc rád, když hodíte lajčisko, protože tím zároveň ukážete, že fakt máte rádi tyhle ty 90-kový nebo miléniový seriály a chtěli byste je i příště. Tady se určitě podívejte na další videjka, tričko mám ze serveru Meatfly, odkaz je taky v popisku videa a mějte se krásně. Ahoj.